Takže čau čau lidi, já bych vás chtěl přivítat, tady Stana.cz, na úvodním videu, prvním videu z Metinu 2 Atomej. Můžete mě najít tady pod tím nickem, jsem 200 level, jsem v červený říši a o co se bude jednat. Budu natáčet z Metinu 2 Atomej z Minecraftu, to jenom s kámošema a někdy jenom Annihilationy. Jsem tu, tady mám hlavní postavu. A ještě mám dropat, to vám za chvilku ukážu, ale o co se bude jednat. Budu natáčet z Metinu a chtěl bych začít za novou postavu. Mám ninju založenýho, už jsem si tam na to našetřil nějaký věci, už tam nemám nějaký. Takže bych chtěl začít tady za novou postavu, takže tak. Budu natáčet někdy i s kámošema a to. Někdy si to sem někoho pozvu. Když tak a tak. Začneme asi od znova. Teď to je moje hlavní postava, já mám PvPčko, nějaký věci. Teď nevím, co koukám, jenom. Jo. Tak, já se přesunu na dropa a hned jsem tady, takže zatím. Takže jsem zpět a teď jsem tady na svém dropovi, ten se jmenuje takhle, 125 level. Teď vám klidně ukážu moji PVM výbavu a to bude asi z tohohle videa vše, možná ještě potom nějaký PvPčko vám ukážu. Ale tak, to je moje. Mám turban, kdybyste to, ale dal jsem si na to zajčí uši, takže mám 350 příšery, ďábela, tohle to neřeším. Pololidi, to je taky nějaký takový průměrná škoda, mám jiráček, jirák 54 průmka, bezvědomí zpomalení, ďábly 75-15, kameny plus 9, Elma je od 90 plus 6, já jsem nějak neřešil tuhletu. 75-15, to si asi točíte všude. Pak tady máme zášť, jak se teď všechno dražilo, tak třeba nejhlavnější sežen, to je za 2 dia, dřív to stálo 1K 600. Boty ty jsou k ničemu, to prostě jsem tam točil jenom HPčka, 75-15, tady mám tady ten náramek, abych bral víc. Potom štít 3 císařů, 75-15, náušky, sluneční náušnice od 90, 75-15. Narčí náhrdelník, 75-15. No, tak pak tady mám kostým, smoking z dýně, jinak to vypadá potom takhle. Smoking z dýně, stojí to asi 1K dia, furt. Potom, jo, jsem se překlik, mám černého lva, tady můžete vidět Azraela. Tady to mám tady. Nějaký to. Možná bychom si mohli ukázat, kolik beru metinu. Není to žádná sláva, ale tak. Málo taky neberu. Takže se portneme do epické země. Ano. Tak. A chtěl bych natáčet PvPčka, dropování a asi začneme za tu novou postavu. Je to ninja. A to asi v příštím videu už začneme. Takže tak. A už jsem si tam sehnal nějaké věci. Krátce potřebuji sehnat ještě chakramy, nějaký pěkný. Tak. Čekáme si koně. Kdybyste nevěděli, tak s tím koněm berete víc. Tady zajedu k tomu a beru tomu 57, 58 na kritik. Takže já bych to nepovažoval za málo ani za hodně. Kámoš bude přes 60, ale tak mně to stačí, zničím to za chvilku, takže já bych to jako dropa považoval. Krát ten kritik nějak musím vyřešit, protože tam někdy skočí 29. To vůbec nevadí. 57, 58, jak jsem říkal. Tak a máme zničený metin, dropou dia, kitky tady z toho, potom jsou metiny píchy z toho, dropou ještě houby a metin vykoupení, tam se dropou dárečky. Já to zase stopnul, střih a přesunu se na suru, na hlavní, ukážeme se ještě PvPčko a to bude asi všechno, takže zatím hned jsem tu. Takže jsem zpět, jsme tu z hlavní postavy a já chci ukázat PvPčko. Ten ruňák nic moc, natočil jsem ho nedávno, takže jdem na to. Já na sebe hodím šperky s tavbama, já je mám sundaný, protože už je mám jenom na chvilku, tady jsem dělal ještě nějaký tavby a budu to dělat ještě znova, budu těžit a tohleto. Tady mám tygříka, jak vidíte, 82, používám, pak tady ještě čuně, ale to nepoužívám, to jsem chytil na zemi, když to. Takže začneme. Ruňákem. Máme 23 schopků, průnik, mi to stačí, kameny plus 9, útok, sfura, var, ninja. Jak tady můžete vidět mý útoky, můžu. Tady můžete vidět mý útoky. Příšery to nevím ani prostě kde to mám. Nevadí.
Polo lidi, nic moc. Ahoj, šel by si skipe. Ne. To je tím. Tak. Takhle. Tu můžete vidět mé holinky. Teda, pardon, já jsem úplně blbej. Boty slávy 5x20. Dračí náramek. Ten, já nevím, místo těch orků by mohlo být avzorka, ale bylo by to full. Já se ho sundám, abych jsem to, mám tady ty základní mám 80. Tady z toho 5x20, tuhle 5x20. Štít, já bych řekl, že je luxusní na sury. Méně tělesný útok, dvakrát, prostě tam co nevím, odražení a tam to je šance na taky nějaký inteligence, polo lidi bezvědomí. Helma z rohy, já bych to považoval za dobro. Kouzelník 5x20 a tohle je no, pozdravuje do videa, jak vidíte, a to by mohlo být asi všechno z tohoto videa a já bych to asi ukončil. Můžeme si možná ještě ukázat PvPčko, no ale nebudu tady někoho zabíjet. Když tak v příštím videu si ukážeme PvPčko, takže zatím zdaraj.